Hezké poledne, dámy a pánové, vítám vás tady v Gongu na Colors v Ostravě. A vítám také diváky, kteří nás sledují na Facebooku, na YouTube, prostě všude možně, kde se kdo k tomu nachomítne. Zkrátka vás všechny vítám a jsem rád, že společně dneska můžeme prožít něco, co jsme tady v Ostravě prožili před kolika? 3 měsíci? Ani ne. A můžeme vzdát ještě jednou poctu českému parahokejovému týmu. Já komentuju lední hokej 29 let a vždycky jsem chtěl tuhle práci dělat, protože mě připadala zajímavá, vzrušovalo mě právě to, ta nejistota, že nevíte, co se stane v příští vteřině, ale přece jenom léty tenhle pocit trošku, nechci říct otupí, ale malinko se sníží jeho intenzita. A stejně mě pořád některé věci překvapují a já jsem rád překvapován a stejně tak bych nečekal, že se vlastně mi přihodí v té komentátorské kariéře, v tom profesním životě něco, co mě potkalo vlastně letos tady v Ostravě. A proto jsem rád, že se do Ostravy vlastně vracíme s touhle myšlenkou. Parahokej jsem poprvé viděl v roce 2010, respektive jsem ho poprvé komentoval v roce 2010 při paralympijských hrách ve Vancouveru, byl jsem tady v Praze, komentoval jsem to na dálku a když jsem viděl ty první minuty, tak jsem si říkal, Safra chlape, musíš hodně přidat, protože ta dovednost v tomhle sportu je naprosto jedinečná, unikátní a pro mě vlastně dodnes nesmírně obdivuhodná. Ne kvůli tomu, co ty kluci prožili předtím, ale proto, co předvádějí. Že vlastně z toho parahokej dělají jedinečný sport. Všechny ostatní parasporty mi trošku připadají jako napodobení na něčeho. Parahokej ne. Parahokej je opravdu pro mě originál. No a když letos jsme se tady setkali na mistrovství světa v Ostravě, v atmosféře, která byla povznášející a starali se o to kluci, kteří vlastně k tomu vznášení mají nejdál, tak to vlastně bylo něco, co bylo až, nebojím se toho slova, transcendentální, bylo to něco nadpozemského vlastně. A já jsem moc rád, že si to dneska aspoň během té hodinky tady v Gongu připomeneme a začneme opravdu oživení těch vzpomínek v krátkém klipu. Some of my teammates have ever played in front of, and we could not hear each other at all out there, to be honest. It was so loud. Because it's on a knife edge, but Roybal might wrap it up! The United States of America, the Paralympic champions, are now the world champions. This atmosphere has been the best I've ever seen at any tournament. The people of Ostrava and the Czech Republic should be very proud of what they've done in this tournament. I am proud, very proud to be a Paralympic athlete. Extremely proud. Oh, nice game! That's the game! Všechny myslitelné návštěvnické rekordy, krásný výsledek českého týmu, atmosféra, kterou si odtud odvezli účastníci mistrovství světa na 3 různé kontinenty a to všechno se zrodilo tady v Ostravě. A velkou součástí a řekněme středobodem toho všeho byl náš parahokejový tým. A já vás teď prosím, abyste přivítali tady na pódiu Gongu naše parahokejové reprezentanty. Zdraví všichni.
No ještě, pojďte. V té přední řadě já vím, vy byste tleskali tu hodinu a nic bychom si neřekli, tak v té přední řadě jsou Michal Vápenka, Jiří Bříza, Michal Gajer, Miroslav Doležal a Pavel Doležal a Miroslav Novotný. Ti budu tak jako nejvíc mluvit, ale taky dojde na tu zadní řadu, kde, ale tam ještě pořád nejsme kompletní. Ale jsou tady Zdeněk Krupička, toho máme, kde? Ten je tady. David Palát, Jiří Raul, Zdeněk Klíma a z realizačního týmu Michaela Dobešová, Jan Habara, Jakub Novotný, Michal Tereska a malý Michal Tereska. A jsou tu s námi také Jiří Krhut, autor prahokevé hymny. Máme ho tady? Jo. No. A muž, který měl celou tuhle monstrózní opravdu akci nejvíc na starost, a to je Jiří Schindler, organizátor, hlavní organizátor mistrovství světa. A Karla Wagnera jsem ještě nepřed. Karel Wagner je tu taky z hráčů. Tak se zaslouží speciální potlesk. Tak, představil jsem, doufám, všechny. Pánové, uteklo opravdu... vy už mikrofony trošku máte. Michal si veme. Uteklo už pár týdnů od toho mistrovství světa. Je vidět, že pořád ta sláva toho šampionátu ještě nevyprchala. Ale vy už pracujete dál. No ale dneska si budeme trošičku hrát s těmi vzpomínkami. Takže skončili naši borci na 4. místě, byli blízko k té medaili, nakonec ta medaile nebyla, ale nic není definitivního, jak se ukáže i na závěr té dnešní hodiny. Takže pánové, jak intenzivní jsou pro vás tyhle vzpomínky po tomhle čase? Michale, začni asi ty, jako když začneme od brankáře, že jo? Tak vzpomínky jsou stále živý a myslím si, že tohle opravdu je něco, co se nedá snad ani zopakovat. Pro nás úžasný zážitek a užíváme si to asi pořád. Já vím, že před začátkem toho mistrovství byly takové úvahy, kolik diváků přijde do Ostravar Areny, že když to bude 15-2000, bude to výborný výsledek. První den přišlo 7 tisíc diváků, druhý den 8 tisíc a pak už se to nehnulo z té hranice 8 tisíc diváků na zápas českého týmu. A všichni soupeři se těšili na to, že si zahrají s naším týmem, přestože i na těch ostatních zápasech byla velmi pěkná atmosféra. Přece jenom to, co se odehrávalo během našich zápasů, bylo opravdu, no i pro mě, dost neobvyklé po těch 29 letech. Jak obtížné bylo v téhle atmosféře koučovat a jaké ponaučení, Jirko, z toho máš jako trenér, na příště, že vlastně tohle se může velice rychle zopakovat. To mistrovství se sem pravděpodobně v nejbližších letech zase vrátí a prožijete to znova. To je pravda. Já tady chci všechny pozdravit, co přišli, moc si toho vážíme. A k té otázce samozřejmě my jsme šli do neznáma, do velkého neznáma, protože my neprožíváme tyhle zápasy soutěžně během roku. Vůbec v historii jsme nezažili takovou atmosféru, protože i na paralympiádě, byť tam bylo více lidí, tak ta atmosféra nebo to fandovství se neupínala jakoby k jednomu týmu, proto to nemělo takové grády. A myslím si, že i pro mě to byla krásná zkušenost. A musím říct, že nebylo jednoduché naladit tu omáčku před prvním zápasem s Japonskem, kde jsem viděl i na klucích, že jsou z toho nervózní. Nicméně my jsme si pořád říkali jeden druhému, že jste náš 6. hráč s brankářem na tom ledě a že prostě společně se budeme chtít s vámi podělit o to, co umíme na ledě.
To se povedlo a možná takovou nejvýraznější viditelnou postavou je vždycky ten hráč, co dává góly a co má hodně bodů. A to byl Michal Gajer, který vlastně atakoval přední příčky kanadského bodování a tabulku střelců. On jediný, jak si všimnete, má dnes na pódiu povolenou čepici, nikdo jiný tuto výsadu nemá a má ji proto, za to, co dokázal na tom mistrovství světa, tak jsme ho netlačili do toho, aby si tu čepici sundaval. Takže to je taková malá výsada pro Michala. Děkuju. Michale, dát gól před prázdným stadionem a dát gól před vyprodanou Ostravar arénou musí být velký rozdíl. A ty jsi ten rozdíl prožil mnohokrát během toho turnaje. Můžeš nějak popsat trošičku tuhle situaci, kdy dáš gól a najednou to není jenom, že se slyšíte vy, jak jásáte, ale naopak, vy se neslyšíte a slyšíte všechno to kolem. Tak já chci taky pozdravit, dobrý den. Určitě rozdíl to je nepopsatelný. No zkusme to nějak trošku. Zkusím to trošku popsat. Samozřejmě ta obrovská arena, když se zaplní publikem a pro nás to bylo neskutečný s tím, že opravdu, jak říká tady trenér, jsme cítili prostě toho šestýho hráče na ledě a když já jsem dal, nebo mě osobně, to strašně moc nabíjelo a když jsem dal gól, tak prostě to byl nepopsatelný zážitek. My jsme vystupovali vlastně na paralympiádě, ale já si myslím, že tady to bylo pro mě osobně, to bylo jakoby nesrovnatelné. Miroslav Novotný vlastně může zase se na to podívat z trošku jiné stránky, protože přece jenom těch pohledů uvnitř toho týmu je vlastně přesně tolik, kolik je hráčů, takže zase možná se teď dozvíme zase trošku jiný typ vzpomínky, co? Tak já bych vás taky pozdravil a já zase můžu tak poděkovat trenérovi, že vůbec mě tam postavil do tady toho mistrovství světa. Díky. S těmi slovy jako postavil, přešel a to musíme opatrně, jo, kluci. Ale borci s tím nemají problém, jako to musím říct. Jako. No a bylo to samozřejmě úžasný, že jo, taky jsem si tam dal dva zaplať pám za tady ten turnaj a myslím si, že to i trošku pomohlo, takže to tam jsem nebyl zbytečný, takže to mě těší a ty fanoušci a tady to k tomu taky není co dodat, no. Je to těžký se k tomu vyjadřovat, jako i takhle zpětně, protože furt tam jsou i ty emoce a takovýhle věci a rád na to vzpomínám. Dobře, a teď se podíváme, protože všechno, co bylo vně toho týmu, už asi zaznělo a Pavel Doležal zase bude mít teď tu možnost se podívat naopak na vnitřek toho mužstva, jinak Pavel, když teda jsme u toho úboru, tak má asi ten nejzajímavější účast z nás všech tady na pódiu dneska. A tím pádem čekám, že i trošku extravagantního se dozvíme i zevnitřku toho týmu. Protože vy si vždycky děláte ten svůj rituál, i teďka jste si pláceli, myslím, že jste nastupovali. Vy jste to brali jako nástup na zápas dneska, ne? Co? Tak nástup na zápas asi úplně to nebyl. No, bylo to úplně kompletně to nebylo, jiný. To je pravda. Ale jo, vlastně jsme tady už od té přípravy skvělá parta v týmu. A já myslím, že to takhle šlape. A to tak, no. Šlapalo to výborně i na to mistrovství světa. Kdybyste měli v jakékoliv chvíli pocit, že byste se opravdu chtěli na něco zeptat, že by to nutkání bylo tak silné, je to vítaná příležitost. V hledišti jsou dvě dámy, by měly být. Jsou tam? Ano. Proč sedíte vedle sebe? Trošku se rozptylte po sále. Jo? Kdykoliv přihlašte se o mikrofon a tu možnost vám hned dáme. Jo? Tady ty dvě dámy, které ty dva vlčí máky tady rozprostřeme. Výborně, hned jak se k vám mikrofon dostane. Ale než se tak stane, tak já ještě položím pár otázek. Od té doby tedy uběhlo už trochu času a vy se připravujete dál teď. Připravujete se na to, co bude dál. Během toho mistrovství jsme hodně řešili, kolik hráčů vlastně chce končit, má končit, mělo končit, rozmyslelo si to. Někteří kluci dokonce opustili svá civilní zaměstnání, že jo? Jen aby se mohli intenzivně připravovat na tohle mistrovství světa. A teď to, co dalo velký náboj nám, divákům, nám, novinářům, žurnalistům, tak to zároveň muselo nějak ovlivnit hráče v jejich dalším úsudku. Tak se vlastně, Jirko, chci zeptat, jestli opravdu
tolik hráčů končí, jestli to uvidíme zase úplně nový paralympijský tým nebo parahokejový tým, a nebo jestli se podařilo některé hráče přesvědčit tímhle zážitkem, že budou pokračovat dál. Já to ještě vrátím o kousek, protože tu přípravu, kterou jsme měli, tak byla pro nás nová, neobvyklá. My jsme se nikdy v minulosti takhle připravovat nemohli. Proto si myslím, že to bylo nové poznání i pro hráče, kteří chtěli skončit při Ostravě. Nicméně si myslím, že my jsme nalezli spoustu takových vnitřních motivačních prvků v rámci celého týmu a opravdu jsme našli to souznění, jakoby ještě býtí lepší parta, lepší rodina, a já jsem si hrozně přál, aby z těch pilířů, který jsme chtěli, jako jednak výkonnost na ledě při mistrovství světa, potom osvěta, aby přišli lidi a aby se to o nás dozvěděli úplně všichni, protože my tu generační obměnu máme fakt těžkou, kluci stárnou a noví mladí nejsou. A ten třetí pilíř byl vlastně takový, aby jsme si vytvořili nějaké podvědomí a mohli vlastně mít ty karty, prostě působit a realizovat a dělat ten sport nadále. Proto vlastně my teďkom toužíme po tom, abychom se mohli připravovat do budoucna ve stejném módu, protože nás čeká mistrovství Evropy příští rok a vlastně za rok a půl už je mistrovství světa 2021, při kterém už vlastně bude kvalifikační kat pro účast na paralympiádě v Pekingu. Ono už je to za rok a půl, to znamená, čas běží, my nemůžeme na nic čekat, proto doufáme, že i s podporou Českého svazu, s podporou i z privátního sektoru se nám podaří mít stejné podmínky, tak abychom mohli pracovat dál. A to právě namotivovalo ty hráče, kteří chtěli skončit, protože ten zážitek z toho prostě dělat to, co vás baví a ještě mít tu dobrou partu, tak prostě nás baví a chceme to dělat. Proto z těch, co oznamovali, že to je pro ně poslední turnaj, byť to byl třeba Míra Hrbek, který vlastně utrpěl zraněním a nemohl se úplně účastnit turnaje přímo na ledě, tak já věřím tomu, že prostě to ukončení zanechá až při nějaké příležitosti, kde se bude moct podílet tím výkonem na ledě. Nicméně myslím, že ten ohlas je takový a můžu mluvit za celý tým, že prostě chceme jet dál. Protože to máme... Díky. Protože to máme 10 hráčů celkem, tak já jsem to naznačil, ale abych vám ten tým ještě lépe představil, tak možná a i ukázal to, co vlastně ten tým musel zvládnout před startem toho domácího mistrovství světa, které pro opravdu řadu kluků bylo vrcholem kariéry. Tak vlastně bych se chtěl zeptat, pánové, kdo všechno jako upravil své civilní zaměstnání nebo hrozně dokonce odešel, aby se mohl intenzivně věnovat přípravě na mistrovství světa? Můžete zvednout ruce? Co ty? Já jsem to nějak upravoval, ale, no, tak to, si bylo, ruku, ale... bylo to v tak minimálně množství. Já jsem si dal výpověď vlastně na... No tak... Na, přesně, na, ale na, ty jsi měl zvednout v obě ruce, Michale. Přímo na mistrovství, takže já jsem si vlastně na mistrovství dobíral vlastně zbývající dovolenou ze začátku roku. O dovolený se vůbec nebavme, tu jste si vzali všichni asi, ne? Jako, jak tady... Takže s tím zaměstnáním ještě jedno můžete... Jo, a vy jste to víceméně upravili tak, že jste buď úplně opustili své zaměstnání, nebo jste ho výrazně zredukovali. Michale, je to tak? Tak osobně já jsem opustil zaměstnání, protože byl to můj sen se parahokej věnovat na 100% a mít to za de facto za práci. Takže já jsem to vzal tak, že 100% se tomu chci věnovat i v osobní přípravě, takže jsem dal výpověď a... Jo. Se tomu takže jenom abychom se uvědomili, vlastně do toho mistrovství jste byli všichni amatéři, kteří se samozřejmě živili nějakou svou normální prací, civilním zaměstnáním. A teď co? Je nějaká šance, že už mezi vámi se klube nějaký profesionál? Michale, že bys to byl ty teda? Že by ses jako tím dokázal uživit? To ještě ne asi. Tak daleko nejsme. Tak to je asi otázka na někoho jiného. No. Samozřejmě bych v té přípravě, jak ty říkal trenér, chtěl bychom pokračovat, určitě nebudu sám. A... Je to prostě úplně o něčem jiným. Jako ten tým vypadá jinak, jak po fyzické stránce, tak ten týmový duch tam je už zcela jiný a držíme jakoby při sobě, jsme nějaký kompaktní,
Takže já strašně moc to jakoby bavilo a čím víc nás bude a ty podmínky budou stejný, nebo ne-li lepší, tak tím líp. Jasně. Já jsem se kluků ptal, jestli mají problém s nějakými otázkami. Nemají. Můžete se ptát úplně na cokoliv. A pokud je už první mikrofon na místě, ano, tak se můžete ptát. Tak. A ptát se bude kdo? Už to letím. Aha. Jo. Tak dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat, co bylo podle vás tím hlavním faktorem, který způsobil, že turnaj v podstatě, když to přeženu v provinčním městě, dosáhl větších no, čísel? No, pomalu. Hele, je to tak. Ale že prostě tenhle turnaj dosáhl mnohem větší čísel než v podstatě největší sportovní událost postižených sportovců. Čím to podle vás je bylo? No, já se přiznám, že pro mě trošku záhada a možná, já nevím, jestli Jiří Schindler by na to uměl odpovědět, taky krčí čelo, že taky si není jistý úplně, ale zkusí to. Tak já zkusím najít odpověď na tu otázku. A možná bych se na začátek ohradil tomu provinčnímu městu, protože tady... To už jsem udělal. Ale tak já tě, Roberte, podpořím v tom, protože opravdu se zastanu, protože tady jsou nejlepší fanoušci v celé republice. A důkazem jsou tomu nejúspěšnější sportovní kulturní akce tady ve městě a v našem regionu. A druhá podstatná věc je v tom, že tady opravdu se intenzivně rok pracovalo na tom, abychom veřejnost seznámili s tím sportem jako takovým. Představili jsme český národní tým, ostatní týmy a vysvětlili jsme lidem všemi možnými prostředky, že opravdu je to sport, paralympijský sport, Roberte, ty to nazýváš velmi dobře, je to unikátní paralympijský sport, který prostě musí vidět a musí ho vidět živě. A ta světová elita, která tady hrála v Ostravě, opravdu stála za podívanou a to si myslím, že se nám v tomto směru povedlo. A já ještě doplním, napadlo mě během té odpovědi, že já se setkávám s mnoha různými propagačními akcemi, s mnoha mini týmy nebo velkými týmy, které se snaží upozornit na něco, co pořádají. Jo? Budeme pořádat tohleto, tenhle turnaj, tohle tady bude. Ale tenhle ten napočet zase ne tak moc široký tým, který měl Jiří Schindler a on sám vlastně opravdu udělali výbornou práci v té propagaci. Ono to není úplně jednoduché, protože dneska se propaguje kde co a propaguje kde kdo, ale málo kdo umí ten terč trefit tak přesně a tak silně, jako to dokázali organizátoři tohohle mistrovství. A když pak se to rozkřiklo trošku po tom prvním dni, tak si myslím, že se na to začali nabalovat diváci i z dalších měst. A já vím, jak jste to myslel s tím menším městem, že to prostě není New York nebo Boston nebo tak Tokio, že to je zkrátka menší město, ale ten ohlas tady byl pro mě překvapivý nejenom v tom počtu, ale i v té, neřeknu slovo atmosféře, ale vděčnosti, kterou ty diváci byli schopní na ty hráče přenášet, že byli vděční za to, že vidí tak opravdu výborný sport a že vlastně překvapuje, jaké vlastně herní mistrovství tenhle ten sport vyžaduje a jaké ten tým je schopen to herní mistrovství předvést. A to se na tom mistrovství opravdu povedlo. Roberte, ano? Pardon, já ještě doplním krátkou větou, že my jsme v podstatě měli jediný cíl, ukázat tyhle ty kluky a všechny ty parahokejisty jako borce. To byl ten cíl. A já myslím, že to borci jsou. Budu pane Vendě. Ještě Jirka Bříza něco řekne. Já bych doplnil tu otázku. Samozřejmě my jsme po zápasech chodili že ho spát a bylo hodně příjemné přemýšlet nad tím, jak to, že se tam objevilo tolik lidí. A šel zápas k zápasu a dál. Já jsem prostě se i o tom bavil se známýma, s rodinou, kteří to navštívili samozřejmě také. A bylo pro mě příjemně překvapivé, že ta energie, která byla na tom zimáku, prostě byla taková čistá, lidská, slušná.
protože já si myslím, že tam fungovalo takovéto pojítko mezi obecenstvem a tím výkonem všech těch hráčů, všech týmů, že to je vzájemná inspirace. Inspirace prostě to, co ti kluci dokážou v životech překonat, nejenom tím, kam je vlastně dostane úraz do toho handicapovaného módu, ale tím, co vlastně ještě musí potom vybudovat, aby se stali takovými sportovci a mohli předvádět na ledě to nejlepší. Protože řeknu vám upřímně, já když jsem v těch sáňkách nejednou seděl, tak opravdu ten sport je velice náročný a myslím, že to poznali i extraligoví různí jiní hráči, kteří při různých akcích měli možnost do toho zasednout. Takže opravdu, i když kluci byli jakoby nervózní z té atmosféry, z té energie a tak dál, tak my jsme museli si do sebe vštípit, že opravdu vy vlastně děláte to nejlepší na těch sáňkách, co nikdo jiný už za vámi neumí. Jo? A ta vzájemná inspirace od vás, že jste nám dali tu podporu, vám kluci vlastně na tom ledě mohli vracet zpátky a to, že jsme obyčejní, pracujeme, dělali jsme to v minulých letech ve svých volnech, při dovolených, prostě ta nálada, ta energie byla úplně zajedno a to, že organizátoři odvedli famózní práci a vy jste se mohli i bavit ve fanzóně, byly tam vstřícné jakoby i organizační věci, co se týče dopravy, osvěty a různých doprovodných akcí, včetně maskotu a tak dál. Bylo to prostě úžasné. Hned vám dám slovo. Já se ještě do toho vsunu takovým mezidotazem. Já na hráčích už si myslím po těch letech poznám, kdy se trošku zaobírají tou atmosférou, kdy, jak se říká, znervózní trošku nebo prožívají to silněji než svůj vlastní výkon, což pak vede k určitému jakoby roztřesení během té hry. Ale přiznám se, že na jednom hráči to nepoznám nikdy a ten sedí vedle mě, protože my se s Michalem známe trošku díl, my jsme spolu hrávali florbal, Michal nám chytal ve florbalové bráně, takže se známe opravdu kolik, 20 let možná? No, jo, tak, no, nějak. Tak nějak. A já ani pod tu masku nevidím a přiznám se, že u Michala jsem si nikdy nebyl jistý, jestli vůbec je nervózní. I ty jsi byl, Michale, v té Ostravě teď při těch zápasech nervózní, anebo jako obvykle? Já nevím, co, čemu říkáš obvykle. Já jsem si řekl, nevíš, čemu říkám nervózní. Samozřejmě nějaká nervozita tam byla, ale já se asi za sebe přiznám, já jsem si to užíval nebo prožíval až teprve po těch zápasech. Já prostě nemůžu vnímat a nasávat tu atmosféru během toho zápasu, protože prostě tam mám úplně jiný úkoly. A nemůžu se nechat pohodit tu atmosféru, začít se jakoby kochat těma lidma, ať by se mi to strašně líbilo. Já jsem si to opravdu musel užívat až po těch zápasech, protože těch pro nás teda 45 minut prostě byl pro mě zápas a byly důležitý ty zápasy, aby jsme se dostali aspoň na to čtvrtý místo a nebyl čas prostě se v tu chvíli věnovat těm lidem. Pro mě to byl vlastně prožitek, který jsem si prožil vlastně vždycky až na konci toho zápasu. Dobře, tak to vezmeme zase z druhého okraje tohoto spektra nervozity. Pánové, kdybyste měli ukázat na hráče, který nejvíc prožívá ve smyslu trémy zápasy, na koho byste tak ukázali tady v tom týmu? Aha, takže Karel. Takže Karle, podíváme se teďka na druhou stranu toho spektra. Takže co? Jak to šlo? Tak já to prožívám hodně, ale když se hodí puk, tak už jsem ve hře a nevnímám nic jiného. No tak to je asi ta nejlepší odpověď. Děkuju. Váš dotaz, prosím. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat, máme dva nejpopulárnější sporty u nás v republice, fotbal, hokej. Máme tam nějaké, řekněme, nešvary typu filmování, typu rozhodčí, že tomu nerozumí a pískají blbě, tak je to aj v parahokeji, nebo? To je dobrá otázka. Kdo zkusí, pánové? Já zkusím z pohledu, že jo, lavičky, mám přece jenom trošku nadhled. Samozřejmě hráči to vycítí na ledě mnohem víc, jestli ten třeba případný faul byl, anebo ten hráč to přihrál. Určitě i tohleto už se zapojuje jakoby do té hry. Nám se to i vymstilo vlastně na paralympiádě v Pjongčangu.
kde vlastně norský nejlepší hráč trošku přifilmoval jeden střet a tím, že vlastně byl jakoby v úzovkách zdravý, teda bolelo to, bylo to čistý, samozřejmě bohot a tak dále, byl to faul, ale tím, že se nechal odnést, tak z toho byl velký trest a 5+ do konce a my jsme v tom trestu dostali 2 důležité góly. Když pak vidíte, že ten hráč se při dalším střídání vrátí a vlastně nic mu není, jede tam naplno a ještě se účastní té gólové akce, tak je jasný, že i tohle to poznáte, že už je i u nás. Prostě ty týmy potom jako chtějí vyhrát a použijí vlastně cokoliv, ale musím říct, že tenhle ten sport, když jsem vlastně k němu přišel, tak mě hrozně moc zaujal pro ty hodnoty, té poctivosti toho ubojovaného každého metru, jo, u mantinelu, kdekoliv a tak dál, protože ten jeden metr, pokud tam nejste vy včas, tak potom je tam soupeř a při tom našem pojetí sportu to znamená přečíslení a většinou gol. Já to doplním ještě o jeden takový postřeh. Mně se na parahokej líbí ještě dvě věci. Za prvé, že se mi zdá momentálně už takový tvrdší sport, chlapštější sport než je hokej, který se ubírá trošku jiným směrem. Já když vidím ty srážky, které kluci mají a v té snížené pozici, to jsou rány, to si člověk ani nechce představit a řekl bych, že ta výstroj zdaleka není taková jako v hokeji. Já myslím, že jste míň, jako. Jo, je stejná, jo. Jo, ale někdy je těžký to, no, to je jedno. A druhá věc, že se v parahokeji hůř filmuje. Tohle byla výjimka, ale tam není tak lehký jako rozhodit ruce a padnout tam jako někam, to se nedělá úplně lehce, protože vy ty ruce potřebujete k tomuhle i k tomuhle, že jo, k hraní i k pohybu, takže to se jako demonstruje, ten faul soupeře se demonstruje hůř trošku. Ale jinak dobrý dotaz. Ne, Michal, mě chceš... Můžu k tomu ještě jednu takovou, řekni. Když už teda srovnáváš hokej s parahokem, tak ještě další taková věc k těm faulům, že schodit rukavice v parahokeji může úplně jenom blázen, protože když má před sebou ten drátěný košík, tak si ty ruce rozbije sám o tu superovou helmu. Že? Jo, ale viděl jsem už tahání za košík, to jsem viděl. Jo, to samozřejmě. Na druhou stranu, jo, ano, bude dotaz, hned to bude, ale abychom zůstali u tématu, nepletuli se, tak ve finále extraligy tam byla nějaká taková bitečka malá? Nebylo tam něco, nějaký konflikt? Letos? Ne? Něco v Karlových Varech asi ne, nebo něco takového. Kdo tam byl nejvíc vylučovaný hráčem, Kájo? To je asi Michal. Já myslím Karla vzadu. Jo, aha, úplně Karel. Aha, fakt? Konflikt? Já mám spíš s rozhodčíma. Jo, s rozhodčíma. No tak to nic. Dobře, tak téma tvrdosti teď na chvilku opustíme. Váš dotaz. Kdo se chtěl ptát? Jo, a pane má mikrofon. Aha, a vy máte mikrofon. Tak se ptejte a potom prosím mikrofon k pánovi v šedém tričku. Ano. Dobrý den, já bych chtěla poděkovat v první řadě teda za úplně úžasný výkony. A chtěla jsem se zeptat, vím, že je to dost náročný s financováním tohohle sportu, tak jak to je, jak si to kluci vlastně financují. A jestli můžu mít ještě druhý dotaz, tak by mě zajímalo teda na realizační tým, speciálně teda na fyzioterapeuty, co je největší výzva pro vás při práci s klukama? Masáž nohou. Nevím, jestli tuto lakonickou odpověď můžeme brát jako definitivní. Asi ji trošku rozšíříme, že jo? Tak když už jste začal, tak pokračuj. Ale tak my je taky zaměstnáváme docela hodně, protože sice máme půlku těla, ale dá se říct, že vlastně tam taháme vlastně úplně všechno, co zdraví hokejisti, takže tam chodíme furt s nějakýma malýma bolístkama, takže asi by k tomu měli říct nejvíc něco oni taky. A pardon, dobře, tak probereme teďka to masérství. Tak jenom mikrofon dáme dozadu, pardon. Vy si to předáte. Jo, vy máte mluvčí. Já nejsem žádná mluvčí. Já moc krát děkuju za dotaz. A to jsem to teda zapomněla, co jsem chtěla říct. No ano, zrovna u Míry to samozřejmě se soustředuju hlavně na masáž chodidel, to mám moc rád. Ne, ono, já tomu musím dodat, že opravdu řešíme úplně všechno. Máme tady takové machry, kteří si dokážou zlomit i nohu, kterou nemají, takže... Že, Michale, no.
Takže opravdu, jako, když vidíte, že kluci nemají nohy, ne vždycky se to úplně jako znamená, že ty nohy řešit nemusíme. Ale samozřejmě tím, že kluci makají na ledě tou horní polovinou těla, horníma končetinama, celým trupem, tak o to ta regenerace je náročnější, protože prostě makají jenom polovinou těla a to druhou ne. Takže samozřejmě řešíme, co je potřeba. Oni jsou hrozně drsňáci, ale i malé bolístky občas řešíme. Jestli má k tomu něco Honza, taky masíruješ chodidla? U vybraných borců. Dobře, a ptala jste se ještě na financování. Jak obtížné je vlastně si zahrát hokej na téhle, parhokej na téhle úrovni? Protože, jak jsem naznačil a vlastně potom i dopověděl, kluci mají svá civilní zaměstnání, protože jsou prostě, stejně tak se musí živit, živí své rodiny. Tak kdo by se zhostil tohoto úkolu? Co Zdeněk třeba? No? Den, tak děkuji moc za přivítání tady všech. Co se týká toho zaměstnání, my musíme hledat zaměstnání, který nám umožní vlastně ty pravidelné tréninky na soustředěních, turnaje a takové věci. A tam je strašný problém s tím, že když řeknete svému zaměstnavateli, že budete 90 dní v roce pryč, budete jít po světě, že jo, s hokejem, tak vás většina z nich se vysměje. Takže naše zaměstnání jsou většinou buď práce v reklamkách nebo servisy vozíků. Já třeba osobně mám manažerské záležitosti zase, takže tam řešíme opravdu práce, aby nám to vyhovovalo, ale zároveň musíme i spousta věcí si odpustit, protože takovou práci se na ty strašně těžký. Spousta z nás se potýkala s tím, že opravdu tu práci neměla a stejně ten hokej hrála. Hmm. Jiří ještě doplní. Já to doplním trošku všeobecněji, jak fungujeme. Samozřejmě tím, že jsme pořádali to mistrovství světa v Ostravě, tak jsme měli větší podporu pro tu přípravu, kterou jsme si vysnili a to se moc povedlo. Nicméně předtím, my jsme pracovali dlouhá léta tak, že my jsme všichni měli svoje zaměstnání na plný úvazek a vlastně jsme se scházeli jednou za 14 dní o víkendech ve volných časech a z toho dotačního programu z MŠMT se podařilo vždycky uhradit to cestovné, náhrady za ledy, ubytování, stravu a tak dále. Takže pokud do toho spadl vždycky nějaký turnaj, buď se na to čerpala dovolená, takže většinou už v dubnu vám nic do Vánoc nezbyde, takže tohle byla vždycky tato oběť. Nicméně my musíme opravdu zabojovat po všech stránkách, abychom si tu přípravu zachovali, protože z té top špičky těch 8 týmů vlastně zaujímáme ještě by ten poloprofesionální, poloamatérský styl a v té výkonnosti jakoby už teď, i teď v létě, teď každým dnem nám prostě ujíždí vlak a my doufáme, že to dopadne dobře a že od toho 1. září nebo října zase najedeme na ten stejný styl a budeme moct předvádět a hlavně si zachovat tu účast v té A skupině, kde jsou ti nejlepší, aby jsme se mohli potěšit my a hlavně i vás. Děkuju. Rychle. Jedna malá rychlá vsuvka pro představu. Když my někam cestujeme za turnajem, jakože nás čeká mistrovství Evropy ve Švédsku příští rok v dubnu, funguje to tak, že když my někam cestujeme, tak my si financujeme letenky, ubytování, hotel, stravu a ještě platíme Mezinárodnímu paralympijskému výboru fíčko, což je zhruba 800 euro za každého účastníka v týmu. Takže si dovedete představit, že taková akce potom vyletí za zhruba 2,5 až 3 miliony a tím pádem, pokud máte nějaký budget na ten rok, tak to, co nám zbyde, my použijeme na přípravu. A pokud je to málo, tak se můžeme sejít třeba jenom párkrát za rok, pokud je to víc, nebo nejlíp tak, jak to bylo před Ostravou, tak se připravíme pořádně. Ale bohužel je to zatím limitní a bylo by úžasné, tak jak to mají ty lepší týmy, ty nejlepší na světě, že mají unlimited budget a prostě jedou. Mají soustředění třeba v Montrealu na měsíc, učí se o těch nejlepších, zdokonalují angličtinu a prostě jsou in. Bylo by dobré, kdyby tuhle výzvu přijal Český svaz ledního hokeje lépe, začlenil parahokejový tým do svých struktur a hlavně do svého rozpočtu, protože všichni si myslíme tady v sále, že to má smysl.
Váš dotaz? Takže prvně bych chtěl poděkovat klukům za úžasné výkony, které počas celého mistrovství předváděli. A taky bych chtěl říct, že i když jste nevyhráli a skončili jste čtvrtí, tak pro všechny, kteří určitě se na hokej dívali, tak jste byli mistři. Vy jste ten... Děkujem. Vy jste ten alobalový pohár, který jste dostali. Ale teďka už k té otázce. Všichni tady, kteří tady sedíme, určitě víme, že klasický hokej má nejvyšší ligu NHL, pak je tam KHL a tak dále. Ale chtěl bych se právě zeptat, jestli i vy máte nějakou takovou nejvyšší ligu. Mm-hmm. Zkusí Michal třeba. Tak samozřejmě nejvyšší ligu máme jenom v České republice ligu jednu. Po osmi. Teďko nevím, kolik nás bude. Nás bylo... Šest týmů. A je nějaké místo jako hokejista z extraligy kouká, už bych šel někam do Evropy, do Švédska, do Švýcarska, do KHL, do NHL. Je něco takového pro vás, že byste si šli zahrát někam jinam? Za peníze? Za peníze si myslím, že určitě asi ne, že to bude spíš ne se jako sebe obohatit, nebo aby nás to živilo nikde jinde si zahrát tu ligu v jiný zemi, ale nějaký návrhy, pár hráčů od nás dostalo, ale většinou to třeba bylo, buď to bylo prostě, nechci říct za málo peněz, že bychom si představovali prostě nějaké astronomické ceny, ale že... Že bychom si to dopláceli, nebo bychom si tam museli zařídit třeba nějaké ubytování, jo, nevím, jestli by se o nás staral. A většinou to skomíralo na tom asi, osobně já jsem dostal třeba nabídku tenkrát do Ruska, na nějaký turnaj, nebylo to dlouhodobě, ale pomoc týmu, že ho si zahrál nějaký ruský turnaj, ale bylo to vlastně v období, kdy se mi to vůbec nehodilo, byly to rodinné důvody, takže bych jsem to nevzal. Já si myslím, že tady to, kdyby dostal nějaký hráč, nováček, kdyby přišel, tak by to bylo ku prospěchu a velice by ho to posunulo. Hmm. Teď u nás asi hráč může asi jako pracovat sám na sobě, si myslím, ale kdyby se dostala takováhle možnost, nebo by se spolu něco s paralympijským výborem, vím, že teď jsou pro nováčky, spousta kempů pro mladý, takže určitě se něco děje, ale pro nás těch už, nechci říct vysloužilých, ale těch zkušenějších si myslím, že už taková možnost asi je tam pomalu. Má to jednu výhodu, ty nejlepší hráče máme tady doma. Můžeme si ještě teď připomenout znovu mistrovství světa v Ostravě, v takové druhé ukázce, která je zaměřená na atmosféru tohoto šampionátu. We'll be right back.
Po tomhle mistrovství vlastně nebylo pochyb o tom, a nikdo to nijak jinak nenazval, než nejlepší parahokejový šampionát v historii, s ohledem na atmosféru, ale i předvedenou hru, která byla opravdu výborná. Nicméně to mistrovství mělo ještě jeden takový motiv, přivést další případné adepty k parahokeji, ukázat tu směrovku po cestě, kterou kluci vlastně projeli, prošlapali, ukázali těm ostatním, že život nekončí nějakou nešťastnou událostí, která se stane ve zlomku sekundy, nebo někoho stíhá od narození, nebo zkrátka těch důvodů pro parahokej je víc a jich opravdu hodně, ale že naopak se tím startuje nová etapa životní a vlastně každý jeden z těch hráčů je zvláštní inspirací, unikátním příběhem, který ale může být napodoben kýmkoliv, komu se stane něco podobného. A tak se chci zeptat, jestli máte nějaké nové hráče, které tohle vlastně přineslo, jestli do parahokeje tahle ta skvělá věc, tohle mistrovství světa přivedlo nějaké další adepty a jestli se vám přece jenom ten počet hráčů rozšíří trošku. Musím říct hlavně za organizační výbor, který vlastně i začlenil do toho celého mistrovství i propagaci a publicitu ve školách, dělaly se besedy, tam se vlastně mluvilo i s dětma, jak kluci přijdou k úrazu, jak vypadají sáňky a tak dále. Takže opravdu si myslím, že jsme trošku tak nějak ten most, který byl vzdálený mezi handicapovanými sportovci a tou veřejností, zmenšili na takové minimum, že si myslím, že dneska už je opravdu jednoduché prostě se propojit a napojit. A odvedla se výborná práce, protože kolegové zase z ligového týmu Sparty dělali propagační i po rehabilitačních centrech a už teď se objevili noví hráči, kteří byli nasměrováni do jednotlivých klubů. Já sám jsem teďkom v minulých dvou týdnech mluvil s rodiči třech kluků, kteří se ozvali, dva jsou z Českého Těšína, jeden je z Opavy, tomu je 15, a když jsem hovořil s jeho rodiči, tak mi řekli, že doslova ho nemůžou ani dát k telefonu, jak je emočně úplně nabitej a těší se, že od 1. září vyzkoušíme sáňky a začne jezdit. Musíme si představit tu situaci, kdy vlastně tady nelze hráče parahokeje vychovávat dost dobře. Vlastně musíte odvádět takovou tu zvláštní práci, kdy nechodíte, jak se říká dneska, skautovat nebo pozorovat nějaké talenty, ale zkrátka jedete do kladrub nebo do jiného rehabilitačního ústavu a tam vlastně nabízíte tuhle možnost případným potenciálním hráčům. Dotaz z publika? Ano? Dobrý den. Já vám musím říct, že se vám to opravdu povedlo, protože od té doby tady ti dva chlapci 6 a 4 hrajou v obýváku parahokej, gumičkou si stavují nohy a stalo mě jako tatínka dost úsilí přesvědčit je, že snem hrát parahokej není úplně jako to nejlepší, co si mohou přát. Jo? Ale klobouk dolů před... Ale klobouk dolů jako před vašimi výkony a opravdu ta atmosféra a nasazení a pan Krupička, ten je hluboce zaryt a jeho šipky u nás doma to teda doma nedělají. Ale teď k tomu dotazu, pokud se nemýlím, tak Norsko mělo v týmu i ženu. A chtěl jsem se zeptat, zdali v Čechách hrají také ženy parahokej, případně zda je začleněte do svých týmů a jak to máte se sprchami potom po zápase? Tak to řekne Michal asi. Tak pokud já vím, tak žena oficiálně nastupuje zatím jedna, i když teď se teda vlastně během léta objevila další holčina, která to u nás v Praze zkouší. Snažíme se samozřejmě zapojovat, pokud to jde, jsou zápasy těžký, v kterých bohužel má teda trošku smůlu, ale standardně v té lize se snažíme, aby nastupovala, aby si zahrála a sprchy máme společný. A šatnu taky teda samozřejmě, jo, takže dobrý to je, jako není to špatný. Tak vy jste se ptal tak hned potom, jo? Můžete, ano. Mikrofon... Já
Jo, tak vy asi první, no. A kde máme druhou dámu v červeném? Máte jenom jeden. Máte jeden mikrofon. Dobře, tak kde půjde? Mě právě napadlo, ta nabídka těch parasportů je docela velká a ta jakoby množství těch hráčů, kteří jsou jakoby kvalifikovaní, když to řeknu, na to ty sporty hrát, je vlastně díky bohu velmi malá. Není třeba nějaká jako konkurence mezi těmi jednotlivými sportovními výbory o hráče? Jestli bude hrát, já nevím, řeknu, parahokej nebo vozíčkařské rugby? Já to řeknu stručně, je, ale rozvede to někdo? Můžu já trošku? No. Já si myslím ohledně těch paralympijských sportů, že ten parahokej je v tom specifický, že si osobně myslím, že to trvá strašně dlouho, než se to ten člověk naučí s tím handicapem. Takže no, trpělivost. Trpělivost tím pádem je hodně důležitá. Vůbec nerozumím. Trpělivost. Jo, trpělivost a s tím, že ten člověk tam prostě u toho musí být a rok prostě počítat s tím, než se třeba na těch sáňkách vůbec rozjede, ať udělá otočku na druhou stranu nebo na jednu, a myslím, že to je takový ten první faktor, že přijde nováček, zkusí si to, vidí třeba nás, že v klubu třeba reprezentanta, jak se na tom hejbe, tak už je to pro ně takovou demotivující, že myslím, že už ten parahokej skočil úplně někam jinam, než jsme třeba začínali my, co je tady ta parta, kdy prostě ty možnosti byly trošku jiný a teď je to prostě posunutý úplně někam jinam. Takže myslím, že to v té hlavě pro toho nováčka musí být trošku demotivující. Takže si najde podle mě jiný sport, lehčí, že jezdí na tom vozíku, hraje rugby, florbal, že už na tom vozíku prostě zkrátka umí se hýbat. Hmm. Poslední dotaz. Tak to... Halo? Jo, slyšíme. Slyšet? Dobrý den, já vás teda po 2,5 měsících zase vítám v Ostravě. Děkuji, že jste přišli. Myslím, že jsme zapomněli říct, že pan Záruba má velký podíl na popularizaci celého toho mistrovství světa. Děkuju. Protože... Jestli si to nepletu, tak se měl rozhodnout, jestli bude moderovat nebo uvádět a konferovat utkání extraligy v Třinci, a rozhodl se pro parahokej, což teda mu děkuju. Já jsem to těm klukům slíbil, no, já už potom pak nešlo z toho uhnout. Protože jsem byl členem organizačního týmu, tak některé informace vím, ale já jsem se, ta otázka směřuje spíš proto, protože mám dojem, že v některých zemích i ty soutěže mohou hrát hráči bez handicapu, samozřejmě potom se nemohou účastnit parahokejové mistrovství světa, olympiády. Mm-hmm. Jestli by nestálo za to nalákat právě hráče, kteří se neuplatní nějak jinak, a bez handicapu, aby vytvářeli tu konkurenci a mohli pomoct při tom vývoji těch, kteří prostě tu smůlu měli a tím by se mohli zlepšovat. To se myslím děje. Je to tak? Děje se to. Vlastně v naší lize hrajou zdraví, většinou to jsou kamarádi nebo rodinní příslušníci. A nicméně já jako trenér reprezentace mám na to jiný názor, protože ano, jedna věc je ta, že když oni doplní ten tým, tak mají třeba nějaký počet, který je možný pro to, aby ten tým vůbec nastoupil na ledě. Ale v momentě, kdy tihle zdraví potom dosáhnou nějaké výkonnosti a hrajou v té pětce, tak potom, když máte další handicapované nováčky a potom to hrajete soutěžně třeba na ty body, góly a tak dále, tak jim nedáváte potom takovej prostor na ledě. Jo? To znamená, je to trošku takový spor. Já bych byl radši, kdyby prostě ten ice time se rozdělil úplně úžasně pro ty, co vlastně začínají, jo, aby se potřebovali rozvíjet a tak dál. Nicméně ta potřeba jakoby těch zdravých byla, protože když ta liga vlastně existenčně volala potom, aby bylo více týmů, tak bylo potřeba, aby hráli i zdraví. Jo, a někteří se v tom našli, prostě je to další sportovní odvětví, je to velice náročné, ale je spousta kluků, co to hraje na výborné úrovni. Po mistrovství světa se vlastně vždycky trošku bilancuje. My jsme to tady dneska stihli, trošku jsme to natáhli, ono se to vždycky strašně rychle uteče ten čas, ale vám moc děkuju za tu pochvalu, ale myslím si, že ještě víc si zaslouží jiný muž, který sedí tady s námi na pódiu, a to je autor oficiální hymny, která se, myslím, velmi povedla,
o parahokeji, zůstává v hlavě jako taková melodie, kterou si dobře zapamatujete a myslím, že není problém si ji i vysvívat. A autorem té hymny je Jiří Krhut. Dobrý den. Děkuju. Já jsem většinou trochu skeptický k propojení sportu a umění. Málo kdy se to povede tak, aby to fungovalo na obě strany. Ale Jirko, tohle se povedlo, jak ta hymna vznikla? A pojďme si něco říct trošku podrobněji. Já jsem byl oslovený tady Jirkou Schindlerem, který asi viděl nějaká moje legrační písničky na YouTube nebo něco, abych udělal takovou hymnu. Pro mě to byla velká výzva. Já jsem se akorát jako bál, jak na to nahlédnout, jo? Tak pak jsem se kluku zeptal, jestli teda se na to mohu podívat trošku s humorem mým vlastním a jestli trochu to mohu nadlehčit ten handicap. Kluci samozřejmě, že jo, že takhle oni si to vlastně i na tom ledě jakoby, hele, hoď si nohy na střídačku, že jo, a takové ty. Takže Kluci pomáhali i s textem. No, já jsem byl tady propojen ještě s Jirkou Břízou, který mi samozřejmě skrz Messenger posílal nějaké návrhy. Jeden z těch návrhů bylo, hele, my tam máme heslo, protože my tam těma bodcema pícháme do toho hledu a my máme heslo, kdo nepíchá, není Čech, jo. A já jsem říkal, Jirko, to tam asi do té hymny dát nemůžu, ale bylo by to velmi svérázné. Takže jsem tam do té hymny dal, jakože vymeteme v bráně rohy, když to nejde mezi nohy, soupeř tady šanci nemá, veme nohy na ramena, bojujeme, i když víme, že to zase odsedíme. A melodie se mi podařila, to se málo kdy tak jako, nebo ne vždy sejde, takže mám z toho i já radost a myslím, že se to líbí klukům. No. Parahokej, parahokej, para, nebudem se s nikým párat, to prostě zůstane v hlavě. Děkuju. Já když bude chvilka ještě, až to skončí oficiálně, tak když tak tady uděláme takové kolečko top 10 nejdrsnějších hlášek, protože, jak jsem říkal, kluci s těmi špílci mezi sebou nemají opravdu žádný problém. Ale teď je trošku jiná oficiální část našeho programu a to je top 10 momentů mistrovství světa v Ostravě, které jste vybírali vy, diváci, na facebookových stránkách. Podívejte se, jak to dopadlo. No, není pravda, že se na sánkách nedá skočit šipka. A to bylo loket do hlavy. Šance pro Michala Gajera. Kořínek nohama byl v brankovišti. Berte pozor na slova, Lukáš Kořínek tam nemohl být nohama. Dámy a pánové, řekl bych, že teď přijde takové překvapení pro všechny a součástí toho překvapení je město Ostrava. Pro mě to bylo obrovské překvapení, obrovský zážitek a myslím si, že teď je správná chvíle pozvat na pódium zástupce města, starostu statutárního města Ostrava Tomáše Macuru a náměstkyni primátora Andreu Hofmanovou. Prosím, přivítejte. Dobrý den. Dobrý den. Je to trošku, nebo dost i vaše zásluha, protože jak jsem zjišťoval, kde se vlastně vzali peníze na tohle všechno, tak vlastně se vzali od vás. Ne, myslím od vás, od dvou, ale
vzali se nejdřív od nás a potom se zase vrátili touhletou cestou. Takže. Ale je to jedna z těch forem vrácení, která nás sportovní fanoušky baví. Já se omlouvám, půjčím si mikrofon od Michala. Jo, vy ho máte, výborně, tak já vám takhle dám, ať máte každý svůj. Takže, jak drahé to bylo vlastně pro město Ostrava? Ne, nemusíte říkat částku, řekněte jenom vlastně, proč jste dali tolik peněz na tuhle akci. Já se přiznám, že když za náma přišel Jirka Schindler s tímhletím nápadem, já jsem si zatím neuměl, to bylo tak zhruba rok předem, já jsem si zatím neuměl moc představit, takže trošičku jsme váhali, jestli ta částka, říkal jste, že ji nemáme říkat, dobře, a bylo to v řádu jednotek teda milionů korun, a jsou to peníze z daní, přátelé, takže to nemusí nikoho trápit. Ale nakonec... 7,5 říká náměstkyně moje tady, Andrea. Či 7,5. No ale jako ten výsledek daleko přečil ta očekávání, tak já si myslím, že ta investice byla fajn, že se zaplatila v těch emocích a v těch zážitcích, takže nelitujeme toho rozhodně. Můžete i vy dodat ještě něco? Určitě já jsem jenom chtěla říct, víte, že Ostrava je město sportu, máme tady hodně velkých významných sportovních akcí, ale myslím si, že se shodneme, že to, co se povedlo letos s parahokejem, to předčilo naše očekávání a je to opravdu za mě největší akce tohoto roku. Bez pochyby. A já to nedělám moc často, víte, že zástupce médií má být kritický k činovníkům veřejné zprávy v tomhle případě, ale myslím si, že pochvala je opravdu na místě, protože město Ostrava se k tomu turnaji postavilo tak jako málo, které jiné město, nebudu říkat provinční, jakékoliv město u nás, ta podpora byla opravdu velmi masivní a nejenom finanční, ale hlavně od vás, od diváků, byla naprosto jedinečná. Já jsem i možná po té dnešní hodince začal víc rozumět tomu, proč to tak bylo. No ale teď je tu jedno ještě překvapení, kterému přijde Jiří Schindler. Já bych chtěl poděkovat oficiálně, protože Ostrava je skvělé město a já bych teď tady osobně chtěl za všechny organizátory předat jeden takový speciální dárek, který je dár, který posouváme, protože to je dárek, který jsme dostali od našeho ostravského grafického studia Stojkov, které zhrnulo veškerou atmosféru jména hráčů a všechny týmy, které se toho mistrovství světa zúčastnili, tak to zhrnuli do jednoho takového nádherného obrazu, který bych vám rád tady oficiálně předal a ještě jednou teda pogratuloval za to, že jste nám uvěřili a že jste s námi do toho šli. Moc děkujeme. A teď tu máme to překvapení. Ještě sekundu, Roberte, protože my máme taky překvapení ještě i pro tebe. Aha. Ale ještě předtím bych velice rád poděkoval tomu, že jsme mohli být součástí vlastně Melting Potu a Colors of Ostrava, takže bych rád pozval ještě zástupkyni nebo předsedkyni spolku Melting Potu, paní Moniku Macurovou. A rádi bychom také předali malé poděkování. Já si pro něj s dovolením dojdu. Doma dva teda. To není shoda jmén, jo? Dobře. Dobře. Děkuji. A ještě jedno malé drobné překvapení. Samozřejmě bylo to velmi správně řečeno. Robert nám hodně v té komunikaci pomáhal, protože toto je největší hokejová ikona sportovního komentování vůbec v dějinách českého hokeje a sportu. A Roberte, moc děkuju. Děkuju. Do kanceláře. Dám. Děkuji. Robert Záruba. Ne. Ale šetře s potleskem. Děkuju. Ale teď budete dlaně opravdu potřebovat, protože přijde to opravdické velké překvapení. Já jsem říkal na začátku, že naši parahokejisté skončili těsně pod stupní vítězů, nezískali tu vytouženou medaili, ono to bylo strašně těžké, zámořské týmy byly opravdu nad naše síly,
a korejský tým je přece na tom ještě stále o něco lépe z hlediska té vyzrálosti a zkušeností, ale i fyzických možností. Jejich nejlepšího hráče Kima, který to všechno rozhodl, těch Kimů tam bylo víc, ale ten jeden je opravdu takový zlobivý. A těm klukům vlastně ta medaile trošku chyběla, ale vy jste jim tu medaili vlastně nahradili tou skvělou atmosférou. Ale oni si tu medaili stejně zaslouží a dneska ji dostanou. Dámy a pánové, medaile jako podsta našim parahokejistům za to, co nám předvedli na letošní mistrovství světa. Budete předávat to se. Vemeš někomu, jo? Jenom nenápadně vyměním, protože jsi tam dostal jiné logo. To je, to nevadí. Děkuji. Jsem si ví, zkusíme dát dva tejky a jdeme do toho, jo? Máme chlapy, jdeme na ně, nabrousíme ty své záně. Vymeteme bráně rohy, když to nejde mezi nohy. Parahokej není hračka, žádná trapná pobovačka. Jeden bomby, jeden pecky, to v čem sedím, nejsou necky.
Dámy a pánové, já myslím, že vy jste tleskali ještě dlouho, já vím, že byste toho byli schopní, děkujeme vám za to, děkujeme vám za to, že jste přišli, hráči teď ještě se s vámi mohou setkat a vy s nimi při autogramiádě, která bude probíhat tady v Gongu v prvním patře, ještě zhruba půl hodinky, pánové, dáme, že jo? A moc vám děkujeme za přízeň a za to, že jste vytvořili i dneska atmosféru, která nám trošku připomněla ty 3 měsíce staré zážitky. Pro mě to není konec, dneska končíme, ale pro mě to je něco jako začátek. Moc vám děkujeme a hodně štěstí.